ale má tam díry po nich. No. Jo, na tom driftu ty pičo, jsem je to. Co tak se stalo? To ne. Tak stalo? To bylo dobré. My jsme se vyhýbali Jurajovi a... Ale ne, nedotkol si se mnou. Potkali jsme bez nedotkol, zimku, ale... Tohle nedí tak, fér. Tak to bylo to. Prosím, máš špatný brzdy. A jo, používej blinkry, ne? Nemám. Kokot. Si to nauč. BMWčko to není, takže blinkry máš určitě. Stopka. Si nahřát gumy, stopka. Koko, tam dá stopku, abeš? Ty tomu uhnul. Byla tam stopka. On pígra z Archera. No, jo, díš si vole, kurde vole. Díkou nejste. Co vole? Ostrl malá vole, hajtle. Ty vole. Okej. Promiň, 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 promiň. Jau. Pěkně. Já jsem myslel, že to projedu, promiň. Ty vole, Juraj, odle. Tak si pičama, jo. Co to je? Sorry, tak ty si pěkný čurák, vole. Sorry, to jsem nechtěl. Hej, Kali. Tak to jsem taky nechtěl, sorry. Smrde. To je